Tak jo, já tě vítám u nového videa a dnes si ukážeme, jak jsem vyráběl tady tento obraz z lahve od vína. Lahve mám od Kazaň Winery tady od nás z Moravy a už to zkouším rozbit a vidím, že používá docela pevné lahve. Na několikátý pokus už se to podařilo a teď je důležité rozbít ty větší kusy na takové malé kousky. Záleží potom, jak chceš, aby to vypadalo, jestli s velkýma kusama nebo s malýma. Taky musíš dávat pozor na etiketu, ať se ti moc nepoškodí a nepotrhá. Na co nesmíš zapomenout, tak jsou určitě rukavice a ochranné brýle, protože už se mi stalo, že mě vyletěl střep přímo nad oko a pichl mě do obočí. Vždycky začnu tak, že si umístím napřed etiketu, poskládám ji celou dohromady a potom už začínám skládat střepy na okolo. Do horní části pak ještě umístím hrdlo a doskládám zbytek střepů. Tuto část trochu zrychlím, protože byla by nuda dívat se na celý proces toho, jak to vyskládávám v reálném čase. Tady ještě rychlý detail, jak je to vyskládané pěkně pohromadě a můžeme přejít na zalívání. Namíchal jsem si epoxid a na následujícím záběru už vidíš, jak to pěkně zalévám. A tady už záleží na každém, jak se mu to líbí. Buď to zalévá opatrně vedle střepu, a nebo můžeš zalévat i přes střepy, ale pak to bude vidět i na těch střepech ten epoxid. Já preferuju, když je epoxid mimo a střepy jsou tak pěkně lesklé a vyniknou. Co se týče barvy, tak můžu ti tam udělat jakoukoliv barvu, ale tady k tomuto se hodila hodně černá. Obraz je hotový a teď už jenom stačí zavěsit ho na zeď. Já ti děkuju za sledování tohoto videa a budu rád, když mě tady napíšeš komentář, jak se ti obraz líbí a hodíš mě odběr.